Vydat se v zimě na roháče a přejít jejich centrální hřeben jsme se pokusili již třikrát, ale vždy jsme nakonec jeli jinam kvůli počasí a nebo lavinám. Tentokrát jsme věděli, že počasí by mělo vyjít a laviny v letošní zimě tolik nehrozí. Lavinové nebezpečí je tam pouze dvojka. A tenhle nápad se líbil natolik, že nás nakonec dvěma auty na roháče jelo 6. Tedy Otajaníček se svým bráchou Kubou, Martin Vytvar a Michal Suchánek a já se Zipem. Kubo! Všichni jsme se do roháčů těšili. Ale ne, nebyli jsme všichni na roháče stejně připraveni. Někomu trošičku chyběla fyzická síla a vytrvalost, no a někdo podcenil vybavenost. Tyto dvě skutečnosti nakonec vedly k tomu, že jsme se na cestě museli rozdělit. Cesta na hřeben začínala na bílých skalách. Lesem se postupovalo dobře, počasí nám vcelku přálo, věřili jsme si. Čím jsme se ale dostávali vejš, tím se zvyšovala rychlost větru, s kterou nikdo z nás moc nepočítal, ani předpovědi o ní nemluvili. A když jsme byli na hřebeni směrem na Brestovou, tak už foukal velice a velice silně. Nutilo nás to nakonec sejít zpátky do sedla, schovat se před větrem a přečkat noc. Ta síla větru byla opravdu tak silná, že to sráželo některý z nás na kolena, možná každý na kolena z nás padnul jednou. Při silném porivu museli jsme počkat, až poriv přejde, znova se postavit na nohy a pokračovat dál, ale vítr byl natolik silný, že jsme se opravdu museli vrátit a čekali, co bude dál. I'm for the bad day.
Na Bristolu jsme se rozdělili, tam vlastně Kuba s Otou ušli dolů a brali s sebou i Martina, který sice byl na tom výkonnostně dobře, ale spletl si roční období a na zimu se oblík jako na léto, tak jsme ho radši poslali dolů, aby nám nezmrz po cestě. Výstupu z Brestoví na Salatín. Cesta byla docela v pohodě, dalo se to trošku sněhu, spíš jsme šli po trávníku než ve sněhu, ale pěkná cesta. Nahoře s náma docela cloumal vítr, ale bylo to lepší než den předtím. S přibývajícím časem houstla i mlha a bylo moc pěkný, že se trošičku odevřelo a viděli jsme, kam hřeben směřuje a jak vlastně vypadají výhledy z hřebenu do údolí. To bylo hezký, ale jak čas ubíhal, tak tyhle ty výhledy mizely a my jsme pak ztráceli i ponětí o tom, kudy vlastně vede centrální hřeben. Směrem z Pacholete na Baníkov k sedlu jsme zbloudili a hledali jsme baníkovský sedlo, ale viděli jsme, že cesta směřuje dolů do údolí, srázy se stávají prudším, sedlo nikde, tak jsme už toho měli docela plný zuby. Speciálně já jsem toho měl teda plný zuby, cítil jsem každý krok nahoru, ale nebyla neskutečná radost, když jsme nahoře zjistili, že opravdu jsme uhnuli a potkali jsme červenou značku. Radost byla veliká a pak se rozestoupily mraky a zjistili jsme, že opravdu jsme šli jiným hřebenem dolů, no, takže jsme nabrali správný směr na baníkovský sedlo. Jo, nocleh baníkovský sedlo, super, našli jsme si krásný závětří za hranou, kde byla perfektní sněhová závěj, teda asi jediná. A tu, do tý jsme se zahrabali stan a mysleli jsme si, že to bude perfektní. Uvařili jsme večeři, kde Milošovi strašně chutnal kusku s tuňákem, kde to jsme si pochutnali, dali jsme si pivko a popřáli jsme si dobrou noc a mysleli jsme si, jak se krásně vyspíme. A po 7 hodině večer to začalo lehce pofukovat a každou hodinu se to násobilo, zhoršovalo, až to došlo do takového stavu, že to začalo trhat stan, lámat duralové trubky. A dokonce jsme kolem 1 hodiny v noci s Milošem uvažovali, že tam odsaď utečeme. Necháme tam opravdu všechny věci ve stanu tak, jak to je. Zdrhneme dolů do údolí a ráno se vrátíme pro zbytek, co by přežilo. Ale nakonec jsme usoudili, že ten vítr je tak veliký, že by to byl asi velký risk v tom sestupu. A tak jsme zůstali ležet v tom stanu a modlili se, aby to do rána vydržel. Jako přiznám se, noc to byla neskutečná. Asi nejdelší v mém životě, protože ten vítr byl obrovský a připadalo to, jak když na nás jezdí mašina. Vždycky nahoře na Baníkově, jak to hučelo a sestupovalo to dolů, tak to prostě bylo opravdu nepředstavitelné. V životě jsem nic takového nezažil. Pod náš stan rozdávali hůlky. Ah, shoo,
Žurekejo. Nejvím fungus čečiller. A žurekejo. Ten stan byl svatební dár a normálně si myslím, že nám zachránil život. Takže si myslím, že to je první svatební dár v historii, který za něco stál. Já, protože jsem nahoře zůstal vlastně bez stanu, bez žďáráku, bez folie, bez ničeho, tak jsem musel ustoupit dolů a zkusit někde už si udělat záhrad třeba pod kamenem nebo takhle, což se mi nakonec povedlo, ale ta noc byla obdobná jako kuku nahoře, celou noc to prostě šíleně foukalo. Celou noc mi spasáď a čekal jsem, až to přejde, ve 3 hodiny to přešlo, tak jsem začal skákat, tancovat, aby se trošku zahřál. Když jsem se zahřál, zbalil jsem věci, šel jsem se podívat na klukama nahoru, protože komunikace mezi náma nebyla žádná. No vlastně ono ten sestup byl daný celkově, totální nevyspalost a únava tam samozřejmě byla taky. A hlavně jsme přišli o věci, všechno mokrý, přišli jsme o jídlo, které nám ulítalo dolů do údolí. To konec konců na tom videu vidět, že tam vyhrabáváme ráno zbytky nějaký stravy, takže v celku to bylo jasný rozhodnutí nepokračovat a vrátit se dolů do civilizace. Tu stravu nám perfektně nahradila potom hospoda v údolí, kde jsme si dali halušky, kapusnici, pivo, teda já ne, já řídil, ale bylo to za pár éček, jako, a za, jako, já jsem si to vynahradil potom, že jsem 60 euro platil pokutu na cestě. Za rychlost. If the sun refused to shine, I would still be loving you. If mountains crumble to the sea. Zhruba 3 týdny po neúspěchu na hřebení roháčů mě napadl takový nápad celý to zopakovat a dotáhnout do konce. Dát znova 6 lidí dohromady se mi nepodařilo, byl to trochu nadlidský úkol, takže nakonec jsme do roháčů vyrazili s Michalem sami 2. 2 lidi ve skupině má své výhody i nevýhody. Ty výhody spočívaly v tom, že jsme nemuseli na nikoho dalšího čekat, protože když nás bylo původně 6, tak se neustále na někoho čekalo, protože ten musel zavázat votu, ten se chtěl najíst, tomu se chtělo na záchod. A čas na přechod se nám neuměrně prodlužoval. Nevýhoda je potom ve výštění při manipulaci s lanem a podobných věcech, tak může to být i nevýhodný. Ze Zvěrovky jsme vyrazili přes Roháčský plesa, aby jsme se dostali pod Baníkovský sedlo. Cesta nám docela příjemně ubíhala. Pak jsme došli k rozcestí Smutná dolina a Roháčský plesa. Něco jsem posvačil, no a s Michalem jsme si povídali, užívali jsme si té krajiny, jak nám cesta pěkně uprašuje, rozhlíželi a najednou jsme zjistili, že nejdeme k Roháčským plesům, ale jdeme Smutnou dolinou. Tak jsme se rozhodli, že k Roháčským plesům přejdeme přes část hřebene vybíhajícího
A to byl moment, kdy začala být cesta i zajímavá. Začali jsme se konečně pořádně bořit do sněhu, tak nějak ke kolenům. Měli jsme sestupy v kolmých stěnách a kolem kamenů. Pěkně to zavánělo trošku tím dobrodružstvím. Hledali jsme roháčský plesa, pak jsme je spatřili, dorazili jsme k roháčským plesům a začali jsme stoupat k baníkovskému sedlu. Zhruba v té době začalo trošku víc foukat a začalo sněžit a sněžil taková ta mokrá krupice, začal toho foukat vítr. Michal vždycky říkal, že nás to švihá do tváří a ten pocit je asi jako když šviháte záchorovou štětkou přes obličej. Typické božídarské počasí, jak říkal Michal. No a když jsme už docházeli pod výstup na baníkovský sedlo, tak už byla dokonce i mlha a sněžení se zintenzivnilo, vítr taky, tak jsme se rozhodli, že musíme někde už vykopat záhráb, ulehnout. No a jsme se tomu začali trošku věnovat. Sněhu přibývalo, ale nebylo ho pořád tolik, aby jsme u jednoho kamene třeba udělali záhraby dva, tak jsme si každý začali dělat záhrab svůj. Nebyli jsme u sebe, byli jsme u sebe zhruba 30 metrů, každý jsme si našli nějaký svůj kámen a vykopali jsme si záhrab. Já jsem to měl hotový o něco dřív, pak jsem půjčoval lopatu Michalovi, ten si šel vykopat svůj záhrab, já jsem zatím nějakou vodu uvařoval, jsem čaje. No a už se setmělo, tak jsem se vydal za Michalem vypít si s ním na večer jedno plechovkový pivo. Ani ne tak, že jsem na něj měl chuť, ale spíš z důvodu toho, abych ho nevláčel dál v baťohu, aby nás netížilo. Přišel jsem k Michalovi, pivo jsme vypili a když jsem se měl vrátit zpátky k bivaku, tak jsem si rozsvítil čelovku, ale ve světle se padající vločky tříštily, vítr foukal, schovával jsem se a měl jsem trošku problémy těch 30 metrů dojít správně ke svému vlastnímu bivaku. Nakonec se to povedlo, zalezlo se do spacáku a spalo se. Ve Bežďáráku jsem vydechoval otvorem, kudy mi tam zase začal vítr nafukovat sníh, tak jsem se otočil zády, no ale tím otvorem mi tam přece jenom něco nalítalo, nakonec mi zmrznul roztátým sněhem ve Bežďáráku celý límec spacáku a ráno jsem se nemohl ze záhrabu pomalu ani vyhrabat, musel jsem zádama vyrazit sněhovou závěj, která na mě vlastně ležela a jak mě vítr přes noc zafoukal. Přes noc teda docela sněhu přibylo, takže výstup na baníkovský sedlo byl trošku namáhavější, ale zase to bylo dobrý, že jsme se u toho zahřáli, protože oblíkání po ránu, když jsme vlezli ze Žďáráku, nám trvalo docela dlouho, člověk si natáhl zmrzlý kalhoty a zahřát ruce a zavázat boty, návleky a podobně, tak nám trvalo trošku díl. No, vyrazili jsme, za chvilku jsme byli v sedle. Roháčské jezero. A postupovali jsme na vrchol Baníkova, to bylo taky moc pěkný, pokračovalo se dál. Krásný, ostrý hřebínek za Baníkovem. Když jsme se blížili k hrubý kopě, tak už zase začínala být slušná mlha a nám se ztrácel hřeben před očima. Už jsme vlastně vůbec nevěděli, jestli jsme na tom správném hřebeni. A věděli jsme jen, že jsme na hrubý kopě, kde byl na vrcholu patník. Ale nemohli jsme trefit hřeben ze hrubý kopy na trikopy. Kolem toho patníku jsme šli pětkrát. Šli jsme z hrubý kopy napravo, žádný hřeben, nic jsme nemohli najít. Cesta se zdála, že prostě padá dolů. Vrátili jsme se zpátky, šli jsme nalevo, taky nic. Pak jsme se vrátili, jestli vůbec jsme správně na cestě. Našli jsme červenou značku, vraceli jsme se opět kolem patníku, zase doleva. Taky to nebylo ono, cesta byla opravdu taková nepříjemná, bez jakýkoliv známky nějakého průchodu, s velkýma závěma a s ostrýma srázama dolů. Tak jsme se zase vrátili zpátky kolem patníku, pak znova doprava. Tam byla nějaká známka, že byly tam vidět stopy, že tam někdo prošel. Vydali jsme se teda tímhle směrem. Dostali jsme se nakonec na předvrchol hrubý kopy, kde už
jsme mysleli, že trefíme centrální hřeben roháčů, ale zase nic. Nakonec jsme vyplašili stádo kamzíků a ty kamzíci nám i zachránili, dá se říct, směr, protože nám ukázali, kudy z hrubý kopy sestoupit do údolí k žiarské chatě. Byli jsme vlastně na hrubý kopě asi 4 hodiny. Neuvěřitelné. Z žiarské chaty ráno jsme vyráželi za nádherného počasí zpátky na hřeben. Byla to odměna za to bloudění den předtím, protože cesta po hřebeni za nádherného počasí byla úžasná. Byla to odměna za všechny ty útrapy. Přes roháč, krásný, přes plačlivé, nádhera. Jen ty 3 kopy, ty nám teda chybí. Takže myslím si, že to je důvod tomu, aby jsme se na roháče zase někdy vrátili. Tři kopy. A naše oblíbená hrubá kopa. Nízký Tatr. Thank you.
trošku mi tu botu natoč. Už trošku nemačkuju. No to je no, něco. Už trošku nemačkuju. Tři kopy. Tak. Mrzejte.